Vítám vás u 14. epizody seriálu Mentální hygiena. Já jsem Ivana Kuňáková, jsem lektorka jógy, mentálních technik a výživová poradkyně. Pokud chcete objevit nový rozměr vaší každodenní spokojenosti, tak v tomhle seriálu jste na správném místě. V dnešní epizodě bych se chtěla věnovat dopamínu. A tomu, jak ho nevědomně zneužíváme a jak si potenciálně vyčerpáváme jeho přirozený rezervoár. Dopamin je fascinující chemická látka v mozku, která funguje jako neurotransmitter, což znamená, že přenáší signály mezi nervovými buňkami. Není to hormon potěšení, tak jak je často nazývaný. Dopamin sám o sobě potěšení nevyvolává. Spíš podporuje to, že si potěšení a slast spojíme s určitými situacemi. Například tím, že si třeba odpoledne ke kávě dáme něco sladkého. Nebo večer po práci, po celém dni si prostě sedneme a dáme si sklenku vína. Situaci, kterou si tímhletím spojíme, nebo tu sklenku vína třeba, si spojíme s tím, že je to vlastně, že to navodí ten pocit klidu. Už nemusím za ten den nic řešit, prostě sedím a jenom si vychutnávám to víno. Jenže tyhle ty situace jsou pro náš systém v podstatě uměle vytvořené. To, že se cítím jako v klidu, vlastně vyvolá to, že teda piju ten alkohol. Tak je to vlastně uměle vytvořený klid. Náš mozek umí dopamin vytvářet i přirozenou cestou, která je samozřejmě zdravější a udržitelnější z dlouhodobého hlediska. O tom ale budu povídat za chviličku. Jak si ten dopamin dopřát. A teď se vraťme zpátky k těm situacím, které asi všichni dobře známe. Odpoledne si třeba dáme něco sladkého. Nebo v restauraci si dopřejeme hranolky. Často to takhle bývá třeba s dětma, že jim jako dopřejeme něco nezdravého v té restauraci. Nebo večer k televizi si dáme bramburky. Typické. Je to takzvaný comfort food. To znamená jídlo, které si spojujeme s nějakým komfortem. Není pro nás zdravé, ale vlastně vyvolává v nás ten pocit, že jo, tak tohle mi jako dopřává ten klid. Přitom to jídlo samotné vlastně nám ten klid nedopřává. Ono jenom se tohleto spojí, třeba ty bramburky nebo to víno večer, se spojí s tím, že to vlastně v nás vyvolá pocit klidu a takového jako komfortu. Už nám o nic nejde. Stejně tak funguje sex, orgasmus, který je obrovským momentem potěšení. Je to stejné ve chvílích, kdy si jdeme zakouřit, nebo si právě vypijeme nějaký alkohol. Dneska hry na mobilu nebo počítači jsou vytvářené tak, abychom chtěli dosáhnout nějakého cíle, nějakých vyšších bodů, větší rychlosti a jsou tvořené tak, aby jsme se do toho chtěli vracet. Protože to, že dosáhneme třeba více bodů, větší rychlosti, vlastně to je ta odměna za nás. To je to poplácávání po rameni, jo, já jsem fakt jako dobrá, že jsem se zase zlepšila. A vlastně to nám vytváří, zvyšuje ten dopamin, i když teda velmi uměle. Stejně tak to funguje na sociálních sítích. Dáme tam třeba svoje fotky a velmi nás potěší, když nám k tomu někdo dá like, nebo třeba srdíčko nám pošle, nebo super jako komentář, úplně perfektní. A i vlastně v těchto situacích se uvolňuje do našeho systému dopamin, do různých částí mozku. Tělo automaticky při těchto situacích zvyšuje tu jeho hladinu. Možná vás napadá, proč vůbec tělo chce vytvářet vysoké hladiny dopamínu. Protože ten dopamin podporuje koncentraci a schopnost soustředění. Žene nás do akce, motivuje nás a dává nám energii.
A to buď chceme, anebo pro svůj život, pro svou práci potřebujeme. Potřebujeme být výkonní, potřebujeme prostě být motivovaní ke vyšším a vyšším výsledkům. Lidé s přirozenou vyšší hladinou dopamínu bývají i více sociálně aktivní. Nebo naopak ti, kteří si ten dopamin jako takhle vlastně uměle zvyšují, tak jsou sociálně aktivní, můžou být i sebevědomější a bývají i extrovertnější. Bohužel, ale ten vysoký dopamin vede i k soutěživému a často až agresivnímu chování, tak jakože jdeme jako přes nějaké hranice. Zvyšuje náš vnitřní stres a může vést i k závislostem. To klidně může být kromě drog, které vlastně velmi rychle a velmi efektivně zvyšují dopamin, tak stejně tak ale k těm závislostem může vést třeba právě to, že si k té kávě dáme to sladké, nebo že si zakouříme, že si dáme tu skleničku. Prostě všechno, co v nás vyvolává to blaho a tu slast, protože my přirozeně jako tíhneme k tomu, že chceme to blaho, chceme prostě tu spokojenost, chceme jako cítit nějakou odměnu. A vlastně, když si tyhle ty situace s tímto pocitem spojíme, tak automaticky se k tomu chceme vracet, což právě může potom samozřejmě vyvolat i tu závislost. Náš mozek se prostě učí spoléhat tady na ty činnosti, o kterých jsem mluvila, aby ten dopamin zvyšoval. A to pak velmi ovlivňuje naše myšlení, naše emoce a jak s těmi emocemi umíme nebo neumíme pracovat. Možná znáte ve svém okolí lidi, kteří jsou hodně přecitlivělí. Obecně si myslím, že ztrácíme poměrně rapidně takovou přirozenou odolnost vůči vlivům kolem sebe. Zažíváme často velké výkyvy nálad. A ta vysoká hladina dopamínu vede samozřejmě i k neklidu a hyperaktivitě. Dneska je spoustu dětí, které jsou diagnostikovány s ADHD, s poruchou pozornosti. A stejně tak možná znáte ve svém okolí někoho, kdo je taková ta tryskomyš, kdo pořád musí něco dělat. A když už teda se podaří, že sedí, tak třeba mrská nohama, nebo si takhle jako poklepává prsty. Prostě neumí se zastavit. A takový člověk pak taky zažívá pocity nebo problémy se spánkem. Nedaří se mu usnout, protože dopamin, jak jsme si říkali, ovlivňuje bdělost a udržuje naši pozornost. A zároveň takový člověk kvůli přemíře toho uměle vyvolaného dopamínu bude mít problémy i s hormonální rovnováhou. A tam můžou spadat změny v hmotnosti, protože hormonální soustava zahrnuje i hormony, které vlastně ovlivňují metabolismus. To znamená, jak rychle to, co sníme, dokáže to tělo využít, anebo naopak ho uložit někam. Proto v některých situacích, když je hormonální soustava v nerovnováze, tak si nám velmi těžko hubne, protože prostě pořád to tělo to někam ukládá, neumí s tím jako dobře naložit. Může to být v rámci té hormonální soustavy i snížená schopnost reprodukce. Dneska hodně vidíme případy neplodnosti nebo nízké sexuální touhy. Dneska máme studie i na to, že velmi mladí lidé se raději vlastně oddávají sociálním sítím, hrám a tak dál, než těm reálným vztahům. A o sexu ani nemluvě. Nemůžu opomenout cukrovku druhého typu, protože to je momentální jako velká civilizační hrozba. A je to spojeno právě s tím, že pokud my máme spojené to blaho, nebo takovou tu spokojenost, nebo tu odměnu, právě třeba s tím dortíkem nebo s těma bramburkama, tak pak vlastně automaticky se rádi k takovéto situaci vracíme. A já popravdě velmi často vidím, že to může být až závislost. Že vlastně se kolikrát těšíme už dopředu na to, jak si jako odpoledne dáme kávu třeba s něčím tím sladkým. Jo? Nebo prostě naopak si jako dopřejeme, jak se říká, nějakou prasárnu. Jo? No a potom vlastně to tělo
přestává efektivně využívat třeba hormon inzulín. Proto ta cukrovka nejdřív inzulínová rezistence, pak klidně ta cukrovka druhého typu. Nehledě na to, že takovým chováním samozřejmě potom i tloustneme. No a já jsem říkala na začátku, že tohle všechno jsou uměle vyvolané situace, které nám ten dopamin zvyšují, ale že jsou i přirozené, zdravé cesty k tomu, abychom mohli být aktivní, produktivní, cítit se šťastní, být motivovaní. Ta regulace hladiny dopamínu přirozenými způsoby je docela klíčová pro udržení fyzického zdraví, ale a velmi důležitě i toho duševního. A proto tady dopamin dneska v seriálu Mentální hygiena, proto o něm mluvím. Jednou tady z těch přirozených cest je kvalitní strava, a to specificky konzumace potravin, které jsou bohaté na aminokyseliny, které jsou prekurzory dopaminu, to znamená pomáhají vlastně ten dopamin vytvářet. Jsou to hlavně potraviny, které jsou přirozené, průmyslově nespracované. To znamená bílé mléčné výrobky, neochucené, ničím neoslazené, nějak nespracované, neodtučněné. Hovězí, kuřecí maso, losos, patří tam vejce. Do potravin s těmito aminokyselinami se řadí i ořechy a semínka. Především mandle a dýňová semínka. Patří tam luštěniny, fazole, čočka. Měla bych zmínit i ovoce a zeleninu, které tady ty aminokyseliny obsahují. A to jsou banány, jsou to avokáda, je to špenát. A taky se tam ale řadí potraviny, které jsou bohaté na antioxidanty. A to proto, že ty antioxidanty chrání ty dopamínové neurony před poškozením. Teď máme červen, takže ideální doba pro bobuloviny. Borůvky, maliny, jahody. Super. Antioxidanty obsahuje i zelený čaj. A taky ho obsahuje tmavá čokoláda. U ní bych ale dala trošku vykřičník, protože tmavá čokoláda chce být aspoň 70% a i ta obsahuje tuk a často obsahuje i cukr. Takže určitě tmavou čokoládu s mírou. Další z těch přirozených cest pro zvyšování dopaminu je fyzická aktivita, jakýkoliv pravidelný pohyb. Já úplně se u tohohle nechci zastavovat, protože mám pro vás, myslím si, trošku zajímavější, důležitější část, protože jsme v seriálu o duševní hygieně, o mentální hygieně. K tomu dopamínu a k tomu, abychom ho měli tak nějak jako s mírou, potřebujeme dostatečný kvalitní spánek a snižování nebo regulaci stresové zátěže. A na to se klidně mrkněte na některé předchozí epizody tady tohoto seriálu, kde mluvím jak o technikách pro lepší spánek, tak o technikách, které pomáhají udržovat odolnost vůči stresu. Ale za mě hlavní, co se týká toho dopaminu, že tam popravdě vidím, jako že vlastně v dnešní době si ho tam nejvíc jako plýtváme, nebo mám ten pocit, tak je to, abychom víc žili v reálném světě. Dopřejte si kvalitní čas s blízkými. Dneska já, když pracuji s klienty v rámci výživy, tak často slýchávám, že vůbec rodina třeba neobědvá, nevečeří společně. Je to krásný čas, kdy u toho jídla si můžeme dopřát tu konverzaci. Zavolejte, napište těm, které už jste dlouho neviděli nebo jste je neslyšeli. Povídejte si s dětmi. A to ne úplně tak, jako co bylo ve škole. No dobrý, asi to známe. Já nemám takhle staré děti nebo dítě, ale protože učím dětskou jogu a učím tinky, tak tohle to vlastně jako vnímám velmi často. I děti sami říkají prostě, mamka se mě zeptá, jako co bylo ve škole, no tak jako nic, jo.
Ale prostě mějme s těma dětma konverzaci o tom, jak se cítí v různých situacích. Starší děti už se třeba nechtějí úplně v tomhletom směru otevírat, ale na to fungují skvělé otázky typu, kdyby si mohl třeba ve škole něco změnit, co by to bylo. A jsou to konverzace, kdy ten dospělý vlastně není jako člověk, který dělá výslech, jo, ale opravdu jako fakt se zájmem se vlastně zaposlouchá do toho, co to dítě říká. Velmi krásně to vlastně podporuje i ten vztah v rodině, rodič-dítě. Věděli jste, že pokud si svůj přirozený rezervoár dopamínu využijete na sociální sítě a jakékoliv, to není jenom jako, že třeba někdo vůbec není na Facebooku, jo? Ale jakoby nějak v tom online světě nějakým způsobem figuruje, tak pak ten dopamin, který vlastně my využijeme na těch sociálních sítích nebo v tom online světě, nám pak právě chybí na práci a povinnosti v tom reálném světě, kde se potom velmi špatně třeba soustředíme. My se velmi dobře soustředíme na to, že brouzdáme třeba ten Facebook nebo Instagram. Jo? Můžete zažít situaci, možná to znáte, kdy uběhne hodina, ani nevíte, jo? Máte projetý celý Facebook, Instač a prostě uběhne hodina, ani vůbec nevíte. A tam je jako velmi intenzivní soustředění. A potom vlastně v tom reálném světě toho jsme velmi těžko schopní, jo? Velmi těžko se soustředíme. Co se týká vlastně hormonální soustavy, tak ráno a dopoledne máme díky zase jiným hormonům, než je dopamin, tak máme vlastně v našem těle přirozeně dostatek energie na ty činnosti. Ráno a dopoledne. Takže v tom, co jsem řekla o sociálních sítích, pokud chcete být na sociálních sítích, choďte tam až odpoledne. Tak, abychom vlastně ty povinnosti mohli zvládnout v čase, který je nám přirozeně daný s tou energií. Odpoledne, když už to tak nějak jako pomalu klesá a ta energie jde dolů, tak to je třeba ten čas být na těch sociálních sítích. Ne večer, protože jsme si říkali, že dopamin hodně nás jako udržuje v takovém tom bdělém stavu. To potom vlastně koliduje se spánkem. A v neposlední řadě na sociálních sítích tvořte, ale omezte konzumaci. Tvořte svůj obsah, dávejte tam fotky, dávejte příspěvky, ať už se tím živíte, nebo prostě to děláte jenom jako ve svém vlastním volnu. A když už musíte konzumovat, to znamená, na někoho se díváte, někoho následujete třeba to, co dělá, to, co říká, mrknete se na fotky známých, tak si každý den vyberte jenom jednoho, kterého sledujete, a nebo si třeba stanovte přesný časový úsek. Já nevím, 20 minut, jo, nastavím si budíka 20 minut a odpojím se. Já, když pracuji s klienty v rámci nějaké regulace stresu třeba, nebo vůbec jako navození duševního zdraví, tak velmi často slyším, kolik lidí vlastně ten člověk třeba sleduje, jo, v kolika skupinách, různě na Facebooku a tak dál, ten člověk je. A potom opravdu dochází k tomu, že jsme zahlcení vším možným, že vlastně to svoje soustředění a ten dopamin si vlastně vyčerpáváme tím, že sledujeme spoustu lidí a vlastně nic z toho reálně nemáme. Jo, kromě toho, že teda tu hodinku jsme strávili tím, že najednou víme o všechno, ale vlastně reálně k čemu nám to je. No a abychom přešli k té praktické části, protože v tomhle seriálu nejsme jenom teoretičtí, ale věnujeme se i praxi, tak dneska bych vám chtěla dát poslední tip, a to je hra na nudu. Což je praktické cvičení, kterým vás hned provedu. Uměle vyvolávaný dopamin totiž způsobuje to, že mozek zleniví a nechce se mu na klidu pracovat samostatně aktivně. Prostě mozek se obecně velmi nerad nudí. A to, že se pak díváme na všechny ty externí záležitosti, tak vlastně našemu mozku jako se líbí, protože nemusí nad tím jakoby přemýšlet samostatně.
Jo? Mozek se velmi nerad nudí. A přitom nuda je nejlepším kámošem kreativity. Ve chvílích, kdy je mozek nucený vypnout, totiž přicházejí ty nejlepší nápady. A mám to na sobě jako fakt vyzkoušené skrz různé aktivity, i skrz meditace. Opravdu to funguje. Takže pojďme si vyzkoušet, jaké to je se řízeně nudit. A budou to 3 minuty, které se vám můžou zdát jako ty nejdelší 3 minuty ve vašem životě. Pojďte se pohodlně posadit. A svůj pohled teďka věnujte jenom jednomu místu, na které se sice budete dívat, ale dívejte se tam tak nějak jako zcela neurčitě. Trošku takové to, jako bychom se dívali v úzovkách do blba. A jenom si uvědomte svoje tělo, kde se dotýká podlahy, židle, se opírá. Uvědomte si svůj dech. Jak se nadechujete, vydechujete. Nic dalšího. Naše 3 minuty nudy právě začínají. Pokud se pohne jakákoliv část vašeho těla, uvědomte si, která to je a vědomě ji sklidněte. Pokud se pohne jakákoliv jiná část těla, uvědomte si to a sklidněte ji. Tak, 3 minuty nudy máme za sebou. Jaké to bylo? Bylo to náročné, něco vám pořád běželo hlavou, nedokázali jste úplně sedět v klidu, nebo to naopak bylo jednoduché? V tom případě zvládli byste 4-5 minut nudy? Nudu můžete úplně krásně využít i v těchto každodenních situacích. Zase chceme tady být praktičtí, proto dávám tipy pro každodenní situace. Když čekáte v práci doma
než vám třeba do kape espresso nebo z kávovaru se teda nalije káva. Díváte se na tu kapající kávu, nic víc. Prostě čekáte, až to dokape, až to doteče. Trénujete tu trpělivost. Ve frontě na oběd nebo v obchodě. Upřeně pozorujete toho před váma do té chvíle, než se vy dostanete na řadu. Nedíváte se nikam jinam, prostě jenom pozorujete toho člověka, než se teda posunete a je na vás řada. A tu pozornost pak budete muset věnovat něčemu jinému. Jedete MHDčkem, nevím, vlakem do práce. Jenom civíte z okna. Nic neanalyzujete, ničeho si příliš jako nevšímáte, prostě jenom civíte. A teď to přijde. Když si sednete k televizi, tak tu telku nezapínejte na první třeba 2 minuty. A jenom seďte a dívejte se do té tmavé obrazovky. Možná se vám to bude zdát, že to je jako šílené se dívat prostě do černého místa. Ale vlastně tím se krásně učíte vnímat ty svoje pocity. Ty emoce, které se tam v tom vyvolávají. Jako ježiš, to je děsné, jako tady jako s prominutím čumím prostě do černa. Jo? Už se teda tu telku chci pustit, je to hrozná nuda. Jo, všechno tohle vlastně se učíme vnímat. A ta hra na nudu se mimochodem dá krásně využít i ke zkvalitnění času s dětmi. Dneska jsme hodně času s dětmi, ale od dětí samotných já často slýchám, že ten čas s rodiči vlastně není úplně kvalitní. Není to takové to, jako že jsme fakt spolu. Jsme vedle sebe, ale nejsme spolu. A ta hra na nudu může být krátká, ale krásně intenzivní podpora vzájemného vztahu. Hraje se to tak, že si rodič lehne, dítě si k němu sedne a ten rodič prostě leží se zavřenýma očima a vědomně vždycky jenom jednu část těla začne nějak pohybovat. Leží a pohybují se prsty na ruce, jedné ruce. Dítě si pozoruje, všimne toho a pohladí ty prsty, tu ruku, která se mihotá a sklidní. Pak ten rodič třeba vědomě otevře oči a začne s nima koulet. Dítě si toho všimne a pohlazením ty oči zase zavře. Pak se vymění. Dítě leží a rodič pozoruje. Co tohle to dělá? Jednak ten, co leží, tak velmi vědomně propojuje svoji mysl se svým tělem, vybírá si, teďka budu pohybovat jenom prsty a jenom na jedné ruce, nebo třeba jedním prstem, jo? Že krásně propoje mysl a tělo. A pro toho, kdo pozoruje, tak to znamená maximální koncentraci. Musí pořád sledovat, která část těla se pohnula. Nemá vlastně šanci se soustředovat na nic jiného. Krásná intenzivní koncentrace na jednu věc. Úžasné. A krásně i tím dotekem potom, když se ty části těla sklidňují, tak se krásně vlastně tvoří důvěra, tvoří se prostě i ten tělesný vztah rodič, dítě, prarodič, vnuk, vnučka. Ta přirozená regulace dopamínu je klíčová pro udržení dobré nálady, motivace a vůbec celkového zdraví. Proto si dovoluji vyhlásit výzvu. 2 minuty řízené nudy každý den. A je na vás, jaký typ nudy si zvolíte. A kdyby 2 minuty byly jako lehounké, prostě nic mi to nedělá, klidně si dejte 3, klidně si dejte 5. Hra na nudu každý den. Tak pokud se vám dnešní epizoda líbila, pošlete ji prosím těm, kteří by to ve vašem okolí mohli potřebovat. Protože tohle je téma, které v dnešní době rezonuje celou společností. A třeba vám ti lidé, kterým to pošlete, i za to velmi poděkují. Do příští epizody, zase ve středu v 8 večer, se mějte dobře a klidně. A budu moc ráda, když mi pomůžete rozjet kolektivní nudu.
Mějte se.